Čau všichni, já vás vítám u mého dalšího videa. Moje jméno je Jordy a v dnešním videu si řekneme něco o mužích v černém. Nebude to nějaké video o filmu, nebude to nic takového, možná jste si to mysleli, ale tak to není. Bude to video o záhadné organizaci, se kterou se lidé poprvé začali setkávat zhruba na začátku 40. let a je to organizace, která řeší UFO a tak dále. Ještě než začneme, tak bych vás chtěl moc poprosit, jako v každém videu, abyste mi hodili follow na můj osobní profil na Instagramu, odkaz máte v popisku a nezapomněli mi dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. Další aktualita, kterou jsem vám chtěl říct na začátku tohohle videa je ta, že se pokoušíme s kamarádem repovat. sice jsme ještě nic nevydali, ale brzo možná něco přijde, takže odkaz na náš kanál, kde budeme vydávat repy, máte v popisku, a doufám, že to zceníte, až něco vyjde. Teď už se jdem pustit na video. Muži v černém, záhadná organizace, která opravdu existuje. Pro Rexe Heflina to měl být běžný pracovní den. Muž pracující jako technik údržby silnic v americké Santa Aně projížděl 3. srpna 1965 nedaleko vojenského letiště El Toro. Jenže tentokrát se stalo něco nečekaného. Nad silnicí se objevily neznámé létající objekty diskovitého tvaru, které Heflin následně i vyfotografoval. Heflinovy fotografie UFO se staly jedním z nejvíce oceňovaných důkazů, svědčících podle některých badatelů o přítomnosti mimozemšťanů na Zemi. Otázku jejich původu nechme pro tentokrát stranou, ale na Heflinových snímcích z Kalifornie je v skutku vidět, co si podivného. Mohlo právě tohle způsobit další záhadnou událost? Návštěva z neznáma. Za několik dní Heflina doma navštívili dva podivní muži v dobře padnoucích černých oblecích. Suše mu sdělili, že jsou ze štábu americké protivzdušné obrany a přikázali mu, aby jim přinesl všechny fotky, zachycující tajemná létající tělesa. Poté snímky zabavili a odnesli pryč. Inženýr měl však schované ještě jejich kopie, které po dvou letech poslal na koloréckou univerzitu. A muži v Černém přišli zas. Tentokrát si již nebrali servítky a Heflina měli podrobit dlouhému výslechu. Během něho se ho ptali, co ví o UFO i souvisejících jevech, například o bermudském trojúhelníku. Podobná zvědavost je údajně pro muže v černém typická. Mlč nebo zemřeš. Heflina prý zarazil, že během podivné návštěvy praskal jeho rádiový přijímač, jako by byl něčím rušen. Mohlo to být snad záhadnou technikou mužů v černém? Ještě více se pak Heflin pripodívil, když po odezdu tajemných mužů zavolal do štábu protivzdušné obrany. Tam prý o agentech v Černém nikdo nic nevěděl. Odkud ale tedy přišli? Podobně neobvyklý zážitek mělo prožít mnoho dalších svědků UFO i baratelů zajímajících se o tento fenomén. Muži v Černém se jich měli mnohokrát podrobně vyptávat, co ví o tajemných jiných jevech a vyhrožovat jim, aby o nich mlčeli, jinak prý budou zlikvidování. Své vyhrušky však prý téměř nikdy nesplnili létající disky nad Mexikem. Jedním z nejlépe zdokumentovaných je podivný příběh mexického pilota Antonia de los Santos Montiela. Tento muž se v březnu 1974 setkal s neidentifikovatelnými létajícími tělesy nad městem Mexico City. K Montielovu sportovnímu letadlu Piper Aztec se tehdy údajně přiblížily tři tajemné létající objekty. Jedno UFO se mělo dokonce s letounem ve vzduchu srazit, a jeho pilot proto jen horko těžko přistál na letišti. Přestože předchozí historka vypadá na první pohled nevěrohodně. Pozorování tří neznámých létajících objektů u mexičanova letadla záhy potvrdili i někteří pracovníci, řídící věže, kteří měli tajemné letící objekty spatřit na obrazovkách radaru. Pro následování v ulicích. Celý případ se proto stal v Mexiku senzací a Montiela pozval do svého televizního pořadu známý moderátor Pedro Ferris Decon, už při cestě do televizního studia si pilot uvědomil, že se děje něco divného. Celou cestu ho měla sledovat černá limuzína Ford Galaxy a stejné auto jelo i před ním. Než se letec stačil zpamatovat, vytlačili šoféři automobilu jeho vůz na okraj silnice. něj vystoupili vysocí muži v dokonale vyžehlených černých oblecích, kravatách a kloboucích. Agresoři přišli ke dveřím Montielova vozu a jeden z nich vyhružně pronesl. Jestli je ti tvůj život a život tvých blízkých milí. Raději bys o tom zážitku neměl s nikým mluvit. Potom nasedli do vozu a odjeli pryč. Vyděšený Mexičan zůstal chvíli sedět, pak obrátil své auto a odjel domů. O Od dva dny později však Pedro Ferris přesvědčil pilota, že se mu nemůže nic stát. Montiel proto v jeho televizním pořadu nakonec vystoupil a měl se později setkat s americkým expertem na problematiku UFO Josefem Allenem Hinkem. Ale při cestě za ním prý znovu narazil na jednoho z mužů v černém. Už jednou jsme tě varovali, abys o svém zážitku s nikým nemluvil. Vypadni odsud a víckrát se sem nevraci, řekl mu varovně tajemný muž. Montiel se později již s MIB nesetkal. Tolik štěstí však již prý neměli další svědci, kteří měli také zahlednout UFO. Odkud přicházejí? Jako muži v černém se obecně mají nazývat zvláštní agenti oblečení v černých oblecích a jezdící v luxusních vozech stejné barvy. Muži v černém neboli MIB se údajně objevují od 40. let minulého století v USA, Mexiku, Velké Británii, Španělsku, Itálii, Německu a Rakousku, výjimečně i v dalších zemích. Tajemní muži se údajně vyznačují jistou neohrabaností a zvláštními znaky. Jejich kůže je pri nezvykle bledá až bílá. Jejich černá saka, kalhoty i kravaty pak nepřirozeně čisté. Chodí prý podivně strojovým způsobem, jako by snad ani nebyli lidé a přicházejí neznámo odkud. Občas prý narazí do překážky v cestě a podle některých lidí jim mají dokonce světelkovat oči. Vládní agenti nebo ufoni. Nejzvláštnější ale je, že se mají nenadále objevovat i mizet. A světkové jejich řádění mají prý při setkání s nimi pocit, jako by byli pod působením hypnózy. Údajní MIB se možná snaží svědky hypnoticky ovlivnit, což se objevuje i v americké filmové sérii. Divné je, že muži v černém se údajně často podivují nad zcela běžnými věcmi, například svitem žárovky. O koho může jít? Podle některých doměnek o agenty tajných služeb, například známe špionážní CIA nebo dokonce zcela jiné tajné organizace, nezávislé na vládě. Jenže proč by se v tom případě chovali tak podivně? Podle fanatičtějších hypotéz se prý jedná o přestrojené mimozemšťany, návštěvníky z budoucnosti nebo dokonce roboty. Jiná a mnohem reálnější teorie hovoří o tom, že v případě MIB splinulo několik skutečných záhadných případů z fikcí a vznikla tak novodobá legenda tohle byl konec videa, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě mi dejte like, napište mi do komentářů, co si o téhle organizaci myslíte, jestli doopravdy existuje, nebo jsou to jenom všechno konspirační teorie a tak dále. Nezapomeňte mi dát odběr se zvonkem na tenhle kanál, hodit follow na osobní profil na Instagramu a jestli tě baví rap, tak dávej odběr na kanál, který bude v popisku, kde se brzy bude něco dít. Já vám moc děkuji za podporu a vidíme se příště. Ahoj.